Čau, máme tady další značku s tímhletím obřím vykřičníkem a někteří lidi fakt jako vůbec neví, co to znamená. Tahle ta značka se používá kdykoliv těm pánům, co dávají ty výstražné značky, dojdou konkrétní značky. To je bod číslo jedna. Takže pokud jim dojdou krávy a oni prostě nemají pozor krávy, tak tam dají tuhle tu značku, protože těhle mají nejvíc. Další důvod, proč se používá tahle značka, která se jmenuje Jiné nebezpečí, je právě ta situace, když máte nějaké nebezpečí, na kterou neexistuje tahle ta trojúhelníková značka. Takže to může být třeba jako kdyby pozor duchové, že jo, prostě, když jedete kolem nějakého děsivého lesa. Nebo se tahle ta značka používá hlavně, když máte nějaké zvíře, na kterou nemáte tu konkrétní značku. Jako je třeba pozor žáby při migraci žáb, anebo když jste v nějaké vesnici a je tam zvýšený počet koček a pohybu koček přes cestu, tak třeba tehdy se to používá. Prostě pokud uvidíte tady tuhletu značku, tak zpomalte a začněte čekovat úplně všechno kolem vás. Je to trochu depka, ale prostě upozorňuje vás to na jiné nebezpečí a to může být fakt jakékoliv. Nejdůležitější z tohoto videa však je, že nás máte sledovat pro další tipy a čau!